Mé jméno je Sureš Vardas. A na čem zrovna pracuješ? Pracuji na tom, abych předal lidem pěkný knihy. Jsou přímo od Kršny a o Kršnovi. Mm-hmm. A studuješ v Brně? Studuju ty knihy. Aha. Žádnou školu. Máš tady třeba v Brně nějaký oblíbený podnik, kam chodíš? Můj nejoblíbenější podnik je náš chrám. A to je kde? A to je na Durďákově 34. Mm-hmm. A tam zvu každýho. Může se přijít podívat v neděli ve 2 hodiny. Mm-hmm. To máme programy pro veřejnost a snažíme se lidem ukázat, kdo to je Kršna. A kolik se vás tam schází třeba? To je různý. Od 30 do 50 nebo 5, jak kdy. Dobře. Máš třeba oblíbený restaurace? Restaurace? Tady v Brně tolik ne, ale třeba v Praze máme 3 restaurace Govinda. Mm-hmm. A tam vaříme právě vegetariánské jídla. Tady po Brně rozvážíme obědy vlastně komukoliv, kdo bude mít zájem. A sám jsi vegetarián? Přesně tak. Jo. I s kolegou. A jak dlouho žiješ v Brně? 3. rokem. Jo. A hodně cestujeme, takže nejenom Brně. Celý rok vůbec. Takže různě střídáte se prostě po městech? Tak tak. Úplně všude. V podstatě i na vesnice jezdíme všude. Abychom předali to poznání každému dobrému člověku. A jaký bylo třeba poslední divadelní představení, na kterém jsi byl? Divadelní představení? To už je hodně dávno, protože já od té doby, co jsem Hare Krishna, jsem přestal chodit do kina, do divadla, takže... Mm-hmm. To už se ani nespomenu, co jsem viděl naposledy.